před kamerou Petr Pechek, nový mistr České republiky v maratonu. Petře, jak jste spokojený se svým výkonem? Jo, jsem maximálně spokojený. Sice jsem jakoby takový sen nebo cíl byl trošku po 2.20, to se nepovedlo, ale jinak jsem zaběh líp než loni, takže nemůžu být nespokojený. No. Jako nečekal jsem, že porazím Vítka Pavlištu. Vzhledem tomu, jak běhal teď a jak zaběh půl maraton i teď tu desítku, jsou časy, které jsou jako trošku jinde, než běhám já, no. Viděl jste, jak je na tom on s časem? Jako, ne, myslím, jako dneska, no, já jsem z začátku věděl, že byl tak minutu přede mnou, jsem myslel, že v půlce, tak jsem myslel, že mě v pohodě jako uteče. A pak najednou jsem na tom 34. už jsem ho viděl kousek před sebou a to mě dodalo ještě energii v těch posledních 5 kilometrů, no. Jak se ten závod pro vás vyvíjel? No tak původně jsem chtěl běžet prvníma ženama, ale vzhledem tomu, že to doběhli tempo nějakých 3.17, tak po dvou kilácích jsem se na to vykašlal a běžel jsem s jedním Kanaďanem a ještě nějaký Němec tam byl, nebo nevím, tak já jsem běžel tak 2.3 a pak, takže to jsem běžel tak nějak jako furt to svoje tempo, no, zhruba tak nějak jako, tak jsem chtěl po maraton těsně pod hodinu 10, no. Měl jste nějakou krizovou chvilku? No tak jako kolem toho 25. ale žádná velká krize to nebyla, no. Už jsem zažil horší na maratonu. Co jste říkal na atmosféru na pražském maratonu? Atmosféra byla super, no. Jako každý rok a každý rok to je lepší, no. Je paráda. Hlavně tady v té pařížské, to bylo úplně, to nabíjí závodníka, no. Děkuju moc, gratuluju.